Dobré odpoledne, slyšíme se. Tak, milé kolegyně, milí kolegové, vítám vás na dalším webináři projektu SIPO. Je to závěrečný webinář z kabinetu přírodovědného vzdělávání. Mé jméno je Jan Mourek, jsem z katedry učitelství a didaktiky biologie z přírodovědecké fakulty a dneska spolu budeme pitvat švába. A děláme to tak, že já nejdřív s váma celou tu pitvu projedu v prezentaci a potom si ji zkusíme naživo. Takže doufám, že se mi všechno povede. Je tady na mě namířeno několik kamer, tak nám držte palce, aby všechno klaplo. Já jsem tu pitvu švába vybral jako vlastně ukázku poměrně jednoduché pitvy, která se dá ve výukce snadno udělat. Ten šváb je prakticky ideální zástupce, na kterým můžeme žákům ukázat anatomii hmyzu, stavbu těla a případně i těch vnitřních orgánů. Šváby jsou poměrně starobylá skupina, takže na nich vlastně je vidět většina těch původních hmyzích znaků. Já když tu pitvu ve výuce začínám, tak vždycky začínám nějakou evokací. To znamená, snažím se trošku dát, vlastně vtáhnout žáky, studenty do děje, tak se z nich snažím vytahat to, co o švábech vědí. Nemusíte na ty otázky odpovídat, ale jenom bych připomněl, že ve svým zoomovým připojení máte dole na liště tlačítko Q&A, Questions and Answers, takže vás prosím, abyste otázky psali tady do té části. Nepište to přímo do chatu, aby nám ty otázky neutekly. Tak já vždycky, až část odvyprávím, tak se vrátím k těm otázkám a můžu je zodpovědět. Pokud na něco neodpovím hned, tak se omlouvám, třeba se k tomu dostanu, nebo dostal bych se k tomu i tak. A mám tady pro vás připravené dva druhy, na kterých budu pitvu předvádět. Ten první bude větší, jmenuje se šváb smrtihlav, Blaberus cranifer, což je jeden z největších druhů švábů. Původně ze střední a jižní Ameriky, je to pralesní druh, poměrně atraktivní, takže je oblíbený mezi teraristy a na jeho štítu můžeme vidět, že má kresbu, která někomu připomíná lebku, takže od toho cranifer neboli smrtihlav. Většina švábů jsou všežravé druhy, jsou, pokud mají křídla, tak jsou i letuschopné, ale létají pouze při dostatečně vysoké teplotě, kdy je jejich svalovina nahřátá. Většina těch druhů je vlastně teplomilných. Druhým švábem, kterýho si ukážeme a kterýho mám nafoceného detailně v prezentaci, tak je šváb americký, Periplaneta americana. Většina návodů na pitvy švába, který uvidíte, tak jsou udělaný na něm. Je to druh, který zřejmě pochází z Afriky, popsaný byl v Americe už z jeho vlastně sekundárního areálu a dnes se jedná o druh prakticky téměř kosmopolitní. U nás se s ním můžeme setkat v synantropních prostředích, jako jsou třeba pekárny, různé sklady potravin a nebo i nějaká lidská obydlí. U nás na přírodovědecké fakultě je švábů spousta, protože jsou tam v chovech, občas z nich uniknou. A možná to se s tímhle švábem setkáváte, pokud vlastně cestujete do nějakých teplejších krajů, tak v různých levnějších hotelích a podobně, tak se pravidelně na Facebooku objevují fotky toho švába amerického. Potom se můžete setkat poměrně běžně s jeho bráškou a to je Periplaneta australázie, která je o něco menší a má výraznou kresbu. Ale jinak se šváby
především v těch chovech, v akvaristikách, v terelistikách se můžete setkat se spoustou druhů, ale ne všechny jsou na tu pitvu vhodné. Já tu pitvu budu předvádět na tom švábovi smrti hlavovi, protože je velký a bude dobře, budu potom na kameru vidět pěkně všechny detaily. Tak pojďme na to. No, jenom bych na začátek řekl pár technických věcí. Na tu pitvu potřebujete švába správným způsobem usmrtit a máte v podstatě dvě možnosti, buď to chemickou cestou, kdy se používá octan etylnatý, to je známá náplň do smrtiček, kterou znají všichni entomologové. Tu prostě nakapete na buničinu, umístíte do nádoby, kde ty šváby jsou, a šváby to uspí. Druhá možnost je, a já ji používám mnohem raději, a to je prostě, když si šváby přinesete od nějakého chovatele, tak je prostě i s krabičkou dáte zmrazit v mrazáku. Je lepší to udělat den předem, takže já jsem doufal, když jsem dneska smrtil šváby, že budou zmražený dostatečně dlouho, aby se nám nezačaly probouzet, ale prostě chce to udělat opravdu večer předem a vyndat je až ráno. A v tom mrazáku vám vydrží potom na... Prostě můžete si vyndat příslušný počet, který budete potřebovat. Jenom je potřeba počítat s tím, že ten zmrazený šváb je velice křehký, tak se snadno olamujou nohy, tykadla a další přívěsky. Tak než se pustíme do samotné pitvy, tak si popíšeme a je dobré si detailně s dětmi prohlédnout tu vnější anatomii, vnější morfologii, vnější stavbu. A tady máme vlastně fotografie jak samičky, tak samečka švába amerického. Jsou tam dobře vidět ty rozdíly. Jenom bych rád upozornil, že to, co teď říkám o tomhle konkrétním druhu, tak nemusí platit pro všechny ostatní. Ne vždycky jsou ty rozdíly mezi pohlavími tak markantní jako u toho švába amerického. Tak vidíte, že ta samička je robustnější, má kratší křídla, ty křídla to jsou kratší než zadeček, nebo dosahují těsně ke konci zadečku. Sameček je štíhlejší, ty křídla výrazně přesahují zadeček. A detailní rozdíly jsou potom vidět na, teď nevím jestli, jo, už to přeběhlo, na konci zadečku. Tady se díváme na břišní stranu, vlevo máme konec zadečku samičky, vpravo máme zase samce. A vidíme, že u samičky je jenom jeden pár přívěsků, ten silnější, ten se vyskytuje u obou pohlaví, říkáme mu dcerky. A u samců navíc jsou takzvané stylí. Tak teď nevím, jestli je vidět i ta animace. Jo, už to nabíhá, to má trošičku zpoždění. Takže cirleně jsou znázorněné dcerky. Modře jsou ty stylí, což jsou vlastně to je druhý pár přívěsků, který má hmatovou funkci a najdeme ho jenom u těch samičků. Poslední rozdíl je vlastně pohlavní vestička, což je vlastně břišní štítek na posledním zadečkovém článku a ten je u samičky rozdělený podélně. A samička tudy vlastně klade ootéku, když to u samce je ten štítek vlastně nerozdělený. Pokud máte tu možnost, tak je ideální pitvu vlastně doprovázet sledováním pod binokulární lupou nebo alespoň třeba nějakou filatelistickou lupou. A tam musím říct, že se mi osvědčilo i žáci, který na první pohled vlastně, když
vidí poprvé Švába, tak se jim to prostě protiví, říkají fuj a podobně, ale jakmile se prostě podívají v detailu na ty detaily hlavy, ústního ústrojí a podobně, tak je to začne zajímat a začnou vidět, že to hmyzí tělo je vlastně nesmírně propracované a všechny, každý detail má vlastně svoji funkci. Tak tady si zkusíme v detailu prohlídnout hlavu. Doufám, že to vlastně prezentací vidíte, že to není moc tmavé. Tak tady máme barevně zvýrazněné jednotlivé části, jednak zrakové ústrojí a jednak ústní ústrojí. Takže tykadla, vidíte, že ty tykadla mají vlastně korálkovité články, jsou vybavené spoustou receptorů, které mají jak hmatovou funkci, tak slouží jako chemoreceptory a podobně. Dost velkou část hlavy u toho Švába zabírají složené oči. Kromě nich je tady ještě jeden pár jednoduchých očí, které vlastně netvoří obraz, ale slouží jenom k rozpoznání světla a tmy. Ten Šváb je využívá především při nízké intenzitě světla. Ty oči jsou teda jednoduché, je jich jenom jeden pár a ten Šváb kromě teda intenzity světla tak rozeznává pomocí nich i směr, odkud to světlo přichází. Další detaily už se týkají ústního ústrojí. Je to klasické kousací ústní ústrojí, které je u hmyzu vlastně původní a z nich, z toho kousacího ústrojí se potom vyvinuly ty další typy, jako je bodavě savé, lízací a podobně. Tak u těch švábů je ten původní kousací typ a prakticky stejné ústní ústrojí najdeme třeba u brouků nebo u rovnokřídlých. Tak tady první část se nazývá horní pisk, kryje vlastně z vrchní strany ústní otvor. Po stranách toho pisku se nacházejí kusadla, čelisti. Na čelistech krásně vidíme čelistní makadlo, které má zase matovou funkci a jsou na něm chemoreceptory analyzující potravu. A poslední část je dolní pisk, který vlastně vznikl s růstem druhého páru čelistí. Dva páry čelistí nacházíme třeba u korýšů. A hmyz, dneska víme, že hmyz je vlastně vnitřní filogenetickou větví korýšů. Kdybychom to chtěli vulgarizovat, tak hmyz jsou korýši, který vylezli z vody. Narostla jim křídla a začaly lítat. A tím s růstem teda druhého páru čelistí vzniká dolní pisk, na kterém taky můžeme vidět piskové makadlo. A pokud byste měli ve výuce dostatek času, tak si to ústní ústrojí můžete krásně vypreparovat u těch větších druhů. A to jde poměrně snadno. Je to časově náročnější. Pokud byste měli dostatek času ve výuce, tak je ideální v jednom praktiku udělat tu samotnou pitvu švába a potom si nechat vlastně hlavy švábů na příště a vypreparovat to ústní ústrojí. Takže tady všechny ty části krásně vidíme. Je to skoro jako z učebnice. A potom můžeme přesunout naši pozornost na křídla. U většiny švábů, pokud jsou to dospělci, tak se zachovávají dva páry křídel, ale některé druhy jsou i v dospělosti bez křídla, nebo jsou brachypterní, kde zůstávají zachované jenom zbytky křídel. Vidíme, že ten první pár křídel, takzvané krytky, tak jsou vlastně kožovité, kryjou ten druhý pár křídel, který je blanitý. Vidíme, že ta druhá křídla jsou krásně vejířovitá a v tom složeném stavu se vlastně ta vejířovitá část křídla se krásně varhankovitě složí a ta přední část křídla se přes něj přeloží.
Na těch křídlech nádherně vidíme křídelní žilnatinu, která je velice složitá. V podstatě se dá říct, že čím má hmyz složitější křídelní žilnatinu, tím je starobylejší. Takže podobně složitá křídelní žilnatina by byla třeba u vážek nebo u rovnokřídlých. A potom, kdybyste si to srovnali třeba se včelou nebo s moukou, tak tam už uvidíte, že ta křídelní žilnatina je na tom křídle rozložená velice, velice efektivně. A těch žilek je tam jenom pár a naopak je tam velká snaha zase minimalizovat váhu toho křídla. Ten šváb lítá poměrně opravdu vlastně obtížně. Já jsem lítajícího švába vlastně zažil jenom párkrát u těch našich druhů, třeba rusců, který můžete běžně potkat třeba někde na nějaké teplejší louce nebo na okraji lesa, na nějaké výslunné stráni. Takže to by byla křídla. Určitě se hodí tady vyprávět o funkci křídelní žilnatiny. Je v podstatě trojí. Jednak se jedná o výstuhu, potom o výživu a zásobení křídel kyslíkem a neméně důležitá je termoregulace. A vlastně nebýt křídelní žilnatiny, tak šváb, když se líhne z posledního nymfálního stádia, tak by vůbec nebyl schopný si rozbalit křídla. Když se šváb vylíhne, tak křídla jsou ještě měkká, tak aktivně do křídel pumpuje hemolymfu a vzduch a ta žilnatina tu hemolymfu a vzduch rozvádí. Díky ní se křídla rozvinou a šváb potřebuje nějakou dobu, aby mu křídla stuhla. Pokud nemá dostatek klidu a prostoru, aby se někde vyvěsil a nechal si ty křídla stuhnout, tak poměrně brzy nebo ta křídla začnou, nebo ta kutikula těch křídel začne na vzduchu poměrně rychle tuhnout, takže pokud se je včas nerozbalí, tak mu ty křídla prostě stuhnou ve zbaleném stavu a jsou vlastně nefunkční. Takže to bychom měli křídla. A teď se dostaneme k tomu vlastnímu postupu pitvy. Já až budu pitvu ukazovat, tak budu pitvat bez rukavic, ale vám bych doporučoval, aby žáci prostě tu pitvu prováděli v rukavicích. Tak v podstatě, jakmile si švába prohlídneme si detaily jeho stavby, tak můžeme začít odstřihovat postupně křídla. Stříháme hezky u báze, aby nám ty zbytky nepřekážely. Odstříháme všechna křídla. Odstříháme nohy a to samotné těličko potom uchopíme do ruky a pomocí jemných nůžek, ideální jsou oční nůžky, ty potom ukážu, to znamená velmi ostré jemné nůžky, tak vlastně toho švába nastříhneme z boku a stříháme až k hlavě a potom ho vlastně otevřeme jako krabičku. Musíme přitom přerušit i svaly, které pevně drží tu hřbetní stranu, hlavně připojují ten štít a připojují křídla. Ty musíme přerušit, abychom tu hřbetní stranu celou odklopili a mohli si prohlídnout stavbu vnitřních orgánů. Tady na tom obrázku už vidíme odhalenou trávicí soustavu. Na té odklopené hřbetní straně zevnitř je vidět hřbetní céva, kterou ovládají křídlaté svaly. A spousta prostoru v tom těle zabírá tukové těleso. Ne všichni šváby jsou na tu pitvu vhodní. Ten šváb americký, na kterém teda máme ty detailní fotky, tak má tu výhodu, že toho tuku nemá v sobě příliš moc a ty orgány jsou docela dobře vidět. Ten šváb smrtihlav, který je výrazně větší, tak toho tuku taky nemá až tak moc, ale prostě ty největší tučný druhy švábů
tak ty orgány jsou v nich bohužel velmi špatně vidět. Tak já jsem trošičku přeskočil, ale po odstříhání křídel je nutné odstříhat ještě nohy. Tady už je máme krásně srovnané. Můžeme si prohlídnout, že ty jednotlivé páry nohou vlastně se směrem dozadu prodlužují. Ve fyziologickém stavu ten první, když se šváb pohybuje, tak první pár nohou směřuje dopředu, druhé dva směřují dozadu. Šváb se jimi vlastně odstrkuje. A tady je možnost si prohlídnout v detailu klasickou stavbu hmyzí nohy. Když tu nohu oddělujete od těla, tak se snažte nebo instruujte žáky tak, aby odstřihli tu nohu včetně kyčle. Ty kyčle jsou ploché, široké, s mohutnou svalovinou. Na ně navazuje takzvané příkyčlí, trochanter, to je drobný článek, který vlastně zvyšuje pohyblivost té nohy. Navazuje stehno a holeň. Vidíme, že jak na stehnech, tak na holeních jsou výrazné trny. A když byste uchopili živýho švába do ruky, tak šváb vás nepokouše, ale bude se snažit uvolnit pomocí těch otrněných nohou. Bude vás se snažit těma nohama zranit a u těch větších druhů je to poměrně dobře cítit. Ty trny mu vlastně dobře slouží i při pohybu třeba v listí, že se tam může dobře odstrkovat. Posledním článkem nohy je chodidlo, tarzus, to je vícečlánkové. Tady vidíme, že je složeno celkem z 5 článků a na konci jsou vidět 2 drápky. Potom si ještě ukážeme v reálu na tom švábovi, tady to není tak dobře vidět, ale že ze spodu chodidla jsou nášlapné polštářky, ty slouží jako přísavky a pomáhají tomu švábovi se pohybovat i po hladkém podkladu. Takže ten šváb, ty menší druhy švábů vám prakticky bez problémů vylezou z terária. A kdybyste je chtěli chovat, tak se velmi těžko ubráníte tomu, aby se vám rozšířili. Ty větší terarijní druhy švábů jsou spíš nemotornější, ty vám nevylezou a z hlediska té bezpečnosti jsou mnohem víc v pohodě. To je jeden z důvodů, proč vlastně ty možný úniky, tak jeden z důvodů, proč doporučuji smrtit ty šváby, takže prostě, když se je přinese, tak i s krabičkou je dát rovnou do mrazáku. A to je asi nejbezpečnější. Tak tady jenom detail, jak toho švába otevřít. V podstatě buď to si ho můžete připíchnout takhle na bok do pitevní misky, nebo ho vezmete do ruky, to je pohodlnější, a prostě rozstříhnete ten bok těla. V podstatě mezi hřbetním a břišním štítkem je měkká membrána, kde budete stříhat. A tady už vidíme teda reálnou fotku švába, který je otevřený. Po levé straně je odklopená hřbetní strana a v pravé části snímku vidíme břišní stranu a orgány. Tady jsou ty břišní orgány lépe, nebo ty vnitřní orgány lépe rozkreslené. Máme tady rozkreslenou trávicí soustavu. První část, která je dobře vidět, tak je jícen. Ten se rozšiřuje do volete. V tom voleti buď to uvidíte zbytky potravy, anebo pokud ten šváb hladověl, tak tam bývá veliká bublina vzduchu, kterou si ten šváb reguluje svůj tělní objem, aby se mu nepotrhaly vlastně orgány. Poměrně dobře bývají vidět i slinné žlázy. Na to vole potom navazuje žvíkací žaludek a v místě toho žvíkacího žaludku se odvětvují slepé výběžky, takzvaná céka, která produkují trávicí enzymy do trávicí soustavy, a
V následující části, kterou označujeme buď to jako střední střevo nebo jako žláznatý žaludek, tak už dochází potom k chemickému trávení potravy. Další část, která je tady na tom obrázku dobře vidět, tak jsou malpighické trubice, které slouží jako vylučovací soustava. To je vlastně systém bláskovitých slepých trubiček, které sbírají odpadní látky z hemolymfy a ukládají je do střeva a potom odcházejí spolu s trusem z těla ven. Tak, tady vidíme, tohle je zrovna teda obrázek samičky, kde v té střední části obrázku vidíme hrozny vaječníků. Tak, tady je to na reálné pitvě, takže tady do strany vlastně vychýlené střevo. Tady ho máme barevně zvýrazněné, takže tady v té části jsou vidět ty slepé výběžky střeva, vole, svalnatý žaludek za chvilku vidíte v detailu, až vlastně k rektu, kde se formuje trus a odchází jen z těla. Ukážeme si strávicí soustavy pár detailů. Tady je to teda uměle obarvené, ale vidíme tady vole, ve kterém je krásně velká bublina vzduchu. A tyhle ty vlastně světle modře nabarvené linky, tak nebo takové stromečky, tak možná zkusím, napište do odpovědi, kdo si tipnete, co by to mohlo být. Už se nám tady objevují odpovědi, takže máme tady typ malpighické trubice nebo cévy. Tak ještě zkusíme třetí možnost, jestli se někdo trefíte. Jsou to odpovědi, které jsou hodně blízko. Ty malpighické trubice ale vyrůstají z jiné části. Ty jsou poměrně vzadu v tom střevě. Tady jsme se dívali na vole. Máme tady ještě další typ nervy, ty tam určitě jsou taky. A poslední odpověď je vzdušnice, takže to je správná odpověď. Když se budete detailně dívat do toho těla švába, tak tam ty vzdušnice uvidíte úplně všude. Prostě všechny orgány jsou opletené, protkané vzdušnicemi, které vlastně přivádějí kyslík až přímo do tkání. Tak, tady v detailu v tomhletom místě se nachází žvíkací žaludek. Do něj směřují, nebo do těsně za něj směřují ty slepé výběžky střeva, které přináší trávicí enzymy. A tady se díváme přímo do otevřeného žvíkacího žaludku, kde krásně vidíme zuby. Ty zuby jsou chitinózní, jedná se o chitinózní výstelku. A v podstatě až sem od ústní dutiny až do toho svalnatého žaludku vlastně pokračuje chitinózní výstelka, která nám ukazuje, že tahle ta část trávicí soustavy je ektodermálního původu. Potom další chitinózní výstelku byste našli v rektu a ta střední část třeba je čistě entodermální. Ty chitinózní zuby tady tvoří vlastně jakousi kytičku a opravdu každý ten zub je ovládaný svalem. Možná taková zajímavost, která by vás nenapadla, vzhledem k tomu, že se jedná o členovce, o hmyz, tak u těch švábů nacházíme pouze příčně pruhovanou svalovinu a dokonce teda i trávicí soustava je ovládaná příčně pruhovanou svalovinou. Takže to byly nejzajímavější detaily trávicí soustavy. Tady se můžeme podívat trošku blíž na cévní soustavu. Kdybyste chtěli švába udusit, tak by nepomohlo zacpat mu ústní otvor. Tam do ústního otvoru vlastně vzdušnice neústí, ale otvory do vzdušnic neboli stigmata se nacházejí po straně těla. Nejnápadnější jsou na zadečku, na každém vlastně zadečkovém článku mezi
hřbetním a břišním článkem je jeden pár otvorů, kudy vstupují vzdušnice do těla. A ty vzdušnice jsou tady krásně vidět. Především proto, že jsou opravdu vyplněné vzduchem. A vy, když si potom tu pitvu švába zalijete vodou, tak pořád vám tam ty vzdušnice budou krásně stříbřitě svítit. Tady vidíme i cévní soustavu. Cévní soustava je tady reprezentovaná především mohutnou hřbetní cévou, která je těsně pod hřbetní kutikulou a funguje jako srdce, žene hemolymfu směrem k hlavě a rozvádí živiny. Ta hemolymfa tady konkrétně je bezbarvá, ale u členovců a i u hmyzu dokonce se může vyskytovat hemoglobín, kdy při nedostatku kyslíku ten hemoglobín se může vlastně rozvíjet ve větším množství. Znáte ho asi z larev pakomárů, který jsou tím hemoglobínem doslova napraný a potom jsou červený. Tak, na břišní straně toho švába můžeme pozorovat hezky břišní nervovou pásku, která vlastně po té, co dáme na stranu trávicí soustavu, tak je dobře vidět. A v každém článku je jeden pár ganglí, které inervují ten daný článek. Tady tyhle ty rozvětvené prostě výběžky, část toho jsou vzdušnice, část toho jsou nervy, ono ne vždycky se to dobře pozná. Pozná se to v detailu podle toho, jestli prostě je tam vzduch nebo ne. Dostáváme se k pohlavní soustavě. Ta je soustředěná v zadní části zadečku. Já to tady nejdřív ukážu na těch schematických obrázcích. Vlevo máme samečka, kde ta pohlavní soustava tvoří takovýhle velký chumel. Jsou to varlata s přídatnými žlázami. Pokud byste měli štěstí a udělali roztlakový preparát z varlat, tak z nich můžete ukázat i spermie. Ty spermie jsou dobře vidět i u těch zmražených jedinců. Potom tady máme teda detail samičího pohlavního ústrojí, kde vidíme vlastně dva párové vaječníky, které tvoří takové hrozny. A každý ten vaječník je tvořený takovými provazci, kterým se říká ovarioly. A máme tam v každé té ovariole máme za sebou uspořádaná vajíčka, která postupně dozrávají a vždycky v těch koncových částech ovariol jsou ta zralá vajíčka, která potom švábí samička ukládá do ootéky. Ta ootéka se tvoří tady v té koncové části pohlavního ústrojí. Tady máme ty ovarioly v detailu, takže to, co na první pohled připomíná prostě články tasemnice, tak jsou jednotlivá vajíčka srovnaná za sebou a tohle to jsou ta téměř už zralá vajíčka, která se potom ukládají do ootéky. K tomu oplození potom dochází předtím, vždycky jsou oplozená ta poslední vajíčka a dochází k tomu v té střední části, dřív než se vytvoří ootéka. Tak, tady už je ta ootéka. Jedna kolegyně vtipně poznamenala, že vypadá jako dámská kabelka, takový to prostě psaníčko, co nosí dámy na plesy. A uvnitř té ootéky jsou naskládaná vajíčka jedno za druhým. Šváb americký je vejcorodý druh, takže samička klade vlastně ootéku a nějakou dobu ještě nosí na konci zadečku. Potom se teprve uvolní, ale některé druhy švábů jsou vejcorodé nebo vejcoživorodé nebo dokonce vejcorodé. V podstatě ve chvíli, kdy teda kladou vajíčka, jak se z nich rovnou líhnou mláďata, anebo se uvolňují už rovnou ty první nymfální stádia.
Tady máme pohlavní ústrojí samečka, čili tahle ta jakoby klubičkovitý útvar. No, to vypadá tady na tom obrázku skoro jak chryzantéma. Tak to je samčí pohlavní ústrojí. Tady v levé části snímku vidíme krásně zase koncovou část trávicí soustavy, která je opletená vzdušnicemi, a tohle to je to samotné rektum, kde už je připravený balíček trusu. Co jsem ještě nezmínil, tak tyhle ty drobný bělavý trsy je, to je vlastně tukové těleso, kam si šváb ukládá zásobní látky, a zároveň to tukové těleso funguje jako prostě místo syntézy všech možných látek. Tak bychom to mohli přirovnat v podstatě k nějakým prostě játrům nebo něčemu dalšímu, který prostě syntetizují všechny možný třeba steroidní látky a podobně. A ten šváb tam má prostě zásobu pro třeba tvorbu kutikuly a podobně. Tak to by bylo letem světem o tom, jak tu pitvu provést, co na ní můžeme ukázat, a my se ve chviličku pustíme do práce. Jenom bych rád řekl, že až skončíme tu vlastní pitvu, tak si zkusíme udělat několik mikroskopických preparátů, které si tady naživo pustíme z mikroskopu. Je to úplně ideální možnost, jak demonstrovat žákům třeba příčně pruhovanou svalovinu. A já se k těm preparátům dostanu za chvíli, ukážu, jak je udělat. Určitě se vyplatí se podívat aspoň třeba na jednom mikroskopu na tracheje. Tam jsou krásně vidět detaily té vnitřní výstuhy. A můžete si prohlídnout třeba malpighické trubice. Šváby jsou velice často parazitovaní hromadinkami, což jsou teda jednobuněční paraziti ze skupiny výtrusovců, kteří žijou ve střevě, a můžeme je taky poměrně dobře ukázat. Tak já skončím teď s prezentací a můžeme se pustit do té vlastní pitvy. Mám tady pro vás teda ty dva druhy švábů, jak švába smrtihlava, na kterém budu pitvu provádět, a tak vedle švába amerického. Tak já nejdřív představím toho smrtihlava. Máme tady dospělce, na nich to pohlaví nejde poznat tak dobře jako to u toho švába amerického. Zároveň teda říkám, budete-li pitvat žáky, nechte je pracovat v chirurgických rukavicích. Já kdybych pořád přecházel, a asi bych nebyl úplně obratný, ale prostě není to úplně výchovný. Tak menšího tady máme úplně vlevo. Samečka, vidíte, že je štíhlejší, subtilnější, má relativně delší křídla. Uprostřed je samička, robustnější. Ty křídla jsou tady poměrně, ta křídla jsou poměrně dlouhá, tak jako tak, ale přece jenom jsou relativně o něco kratší. A tady ten těžkooděnec na pravé straně, tak to je nymfa. Vidíte, že už prakticky dorostla velikosti toho dospělce. Už jsou tady patrné základy budoucích křídel, ale vidíte, že to zvíře je mnohem jakoby víc opancéřované. Ta kutikula je mnohem silnější, mimo jiné i proto, že ho prostě nekryjou křídla a musí se bránit těmi vlastními zadečkovými články. Tak. Tady v podstatě ten rozdíl mezi pohlavími vidíme opravdu v podstatě jenom jsou velikostí ty detaily, co jsme viděli na švábovi americkém, tak to detailní rozlišení pohlaví tady není tak snadné. Teď bych ještě ukázal toho švába amerického, tak jenom pro velikostní srovnání. Je to zvířátko, který dorůstá
necelých 3 cm. A tady vidíme, samce, kde ty křídla, no to není úplně vždycky jako v učebnici, ale ty křídla by měly prostě přesahovat zadeček. A jestli můžu poprosit o úplný detail, že tady máme 2 páry přívěsků, kromě tohle jsou ty takzvané dcerky, ty jsou u obou pohlaví, a tohle jsou stylí, ty jsou jenom u samců. Když se vedle toho dáme samičku, tak uvidíme, že má jenom právě ten jeden pár těch dcerků, a stylí tady nejsou, a navíc je tady vlastně rozdělená pohlavní destička, kudy ta samice klade vlastně vajíčka. A pak tady máme zase pro porovnání nymfu. Dokonce i na té nymfě už se dá poznat pohlaví. Tady máme samečka, je teda vidět, že je tady ten druhý pár přívěsků, takzvané stylí. Tak, přesuneme se zpátky k Švábovi smrtihlavovi a konečně se pustíme do pitování. Já si tady už nechám na misce jenom tu samičku, abych měl dostatek prostoru. A můžeme si poměrně i v detailu, než se pustíme do toho odstřihování, zase prohlídnout detaily hlavy. Tak tady máme velké složené oči, jeden pár drobných oček jednoduchých, které slouží k rozeznání světla a tmy. A na nohou jsou tady krásně vidět na chodidlech ty nášlapné polštářky, ty bělavé struktury, a nevím, jestli to je vidět i na těch dalších nohou. No ale tyhle ty droboučky útvary, to jsou teda přísavky, které umožní těm švábům se pohybovat i po hladkém materiálu, třeba po svislých stěnách terária. Na konci chodidel 2 drátky a všude na holeních dost výrazné trny. Tak, podíváme se na křídla. Takže první pár trošku slepili k sobě. První pár křídel neboli krytky jsou pevnější, kožovité. Můžeme na nich vidět krásně síťovitě uspořádanou žilnatinu. A druhý pár křídel, blanitá křídla, která se takhle krásně sama výřovitě skládají. A když provádím dětma pitmu, tak je nechám ty křídla našpendlit, prohlídnout si v detailu. Tady charakteristický znak švábů, štít, na něm můžeme vidět tu jakousi kresbu lebky. A když se podíváme na hlavu, tak ještě vidíme, že ta hlava je skloněná vlastně, říká se jí hypognátní hlava, nebo dokonce opistognátní, kdy ústní ústrojí směřuje směrem dozadu. Ale vidíme, že ta hlava je krásně pohyblivá. Tady ta krční část je vlastně měkká, blanitá, takže umožňuje tomu švábovi prostě krásně tou hlavou otáčet. Tak, pustíme se do pitvání, takže nejdřív odstříháme křídla. Z jedné i z druhé strany snažíme se, já si vyměním brýle. Tak, to je lepší. Takže dát pryč oba páry křídel. A
a potom jednotlivé nohy. Je asi lepší postupovat zepředu, protože ty nohy se navzájem přikrývají. Snažím se odstřihovat až u těla, včetně té kyčle, aby ta noha byla kompletní. Potom ještě z druhé strany. Tady je krásně na tom detailu vidět svalovina té nohy. Má to barvu jako syrovej kuřecí řízek. Jo, takže tohle všechno jsou svaly. Tak, odstříhám i z druhé strany. Tady v tuhle chvíli většina žáků začne říkat fuj, protože z toho tělíčka začne vytékat hemolymfa, ale není to nic hrozného. Tak, skládačka. Tady můžeme krásně porovnat délku nohou, můžeme si tipnout, kterou jsme vzali z které strany. A opravdu ta stavba té hmyzí nohy je těžká, budu vidět krásně. To je základní stavba kráčivé nohy hmyzu. Jo? Takže vidíme, jak ty nohy se směrem dozadu prodlužujou a v tom detailu jsou vidět ty krásně ty trny a nášlapné polštářky, drápky. Tak, nožky a křídla můžeme dát pryč a podíváme se dovnitř. Já zatím nedávám prostor pro dotazy, ale navrhuji, že se k ním vrátíme ke konci. Doufám, že nejedu příliš rychle, ale vy budete mít možnost si případně ten webinář pustit ze záznamu, dostanete i prezentaci, takže pokud byste něco třeba nestihli, tak se nemusíte bát. Tak teď je ideální chvíle podívat se na otvory do dýchací soustavy, zároveň je to možnost vyzkoušet, jaký detail nám kamera umožní. Takže tady na té hraně jsou krásně vidět mezi články takové drobné destičky a uprostřed každé destičky je otvor a to je vlastně otvor do dýchací soustavy neboli stigma. Ty stigmata jsou vidět i na boku těla, potom na hrudi. Tady u toho švába smrtihlava nebo u všech větších druhů švábu je dobré oddělit od těla i ten štít, vlastně odloupnout, aby nám při té pitvě nepřekážel. Pozor, abyste se přitom nezranili, vy ani vaši žáci. A tím to jde hezky, takže tady máme ten štít, který byl vlastně připojený k tělu. A tady už je krásně vidět, pořád ještě to vypadá jako šváb, když už to nemá ani nohy, ani křídla. Tady je krásně vidět ten měkký krk. Tak, pojďme dovnitř, nebo možná ještě využijeme toho, že máme pryč ty křídla. Tady i z té hřbetní strany je krásně vidět, krásně tady prosvítá hřbetní céva, která slouží vlastně jako srdce, sbírá hemolymfu z těla a žene ji směrem k hlavě.
A tady vlastně si můžeme ještě ukázat podrobněji tu stavbu hrudi. Víte asi všichni, že ta hruď je tříčlánková. První článek je takzvaná předohruď, na které byl ten štít. Následuje středohruď a zadohruď, ze které vyrůstala křídla. Tak. A teď se už můžeme pustit do té pitvy. Já jsem levák, budu stříhat prostě toho švába tak, jak se mi to daří. Záleží potom, jak to bude fungovat vašim žákům. V podstatě do řitního otvoru zasunu tyhle ty jemné nůžky, oční nůžky a stříhám. Úplně stejně by to šlo s tím švábem americkým, ale je mnohem, mnohem drobnější. Takže stříhám a tady se dostávám do míst, kde musím přestříhat svalstvo, které teda připojuje hřbetní stranu k břišní. Tak, teď už přijdou ke slovu špendlíky. Mám tady připravený jehelníček. Na tu pitvu vřele doporučuji špendlíky s těmahle plastovejma nebo skleněnýma kulatýma hlavičkama velkýma. Kdybyste si koupili tyhle ty obyčejné špendlíky, tak to bude při tom zapichování do vosku bolet prostě, že ten vosk je poměrně tuhej a prostě tlačí to nepříjemně do prstů, takže doporučuji koupit si tyhle ty krásné barevné špendlíky. A jeden špendlík zapíchneme teda v místě upevnění hlavy. Ty špendlíky orientujeme pryč, hlavičkou pryč od toho švába, aby nám nepřekáželi ve výhledu. A druhý špendlík zapíchneme ke konci těla. Snažím se za ten břišní štítek. A teď se budu snažit toho švába otevřít jako krabičku. Že? Pomůžu si. Otočím. Snažím se celou tu hřbetní stranu odklopit. Tady dělají trošku problém ty svaly. A tady vidíte, proč bylo potřeba teda dát pryč ten štít. Kdyby jsme to neudělali, tak by nám překážel. Jedné blány, které tam jsou, tak je potřeba přestříhat. Tak tady už je to trošku prootrlé, tak doufám, že teď mi neodpadnete všichni pryč od obrazovek. Takže špendlíky zapichuju hezky z boku. Šikmo. A odklápím. Tak, mně se tady povedla jedna věc, že odklápím jenom kutikulu, bohužel se mi nedaří odklopit i tu samotnou pokožku. To se někdy stane. Tak, teď je to pro kameramana nejnáročnější. Takže teď se díváme na povrch vlastně. Zvlíkli jsme švába z krunýře, ale většina pokožky nám zůstala tady. Ale to vůbec nevadí. Takže tady uprostřed je hřbetní céva, která žene hemolymfu směrem k hlavě. Ta céva je ovládaná, tyhle světle nažloutlý proužky, nevím, jestli je tam vidíte, to jsou takzvané křídlaté svaly, které ovládají tu cévu zvenku a vlastně ji roztahují a dělají takovou mexickou vlnu.
Vždycky v místě, kde se stáhnou ty svaly, zkrátí, tak se roztáhne céva a nasaje se do ní hemolymfa. A tak si to prostě posílají peristaltickým pohybem směrem kupředu. Tohle všechno bílý je tukový těleso a mezi tím jsou stříbřité tracheje. Tady v těch místech krásně vidíme místa, kde jsou ty stigmata, tam jsou ty trache, tvoří takový váček. Tak já v tuhletu chvíli si tu pitvu zaliju vodou. Další zkouška pro kameru, aby se mi to hezky rozprostřelo. Tak. To je celý ponořený. Tak se pokusím dostat ještě o vrstvu dál a dám na stranu, jo, tak teď už se dostávám tam, kde jsem měl být na začátku. Bohužel ten tuk se začíná uvolňovat a trošku nám to kalí výhled. Tak už to začíná být přehlednější. No a máme štěstí. Šváb teda má trávicí soustavu plnou potravy. A díky tomu je hezky kontrastní a barevná. Takže dostal nějakou granuli. Patrně snažím se nepřetrhnout. No, kamera krásně snímá. Tak, takže už se mi trávicí soustava přetrhla, ale v podstatě tohle až sem. Až sem je trávicí soustava. Tak, tyhle ty bílé třásně, co dávám pryč, tak to je tukové těleso. Trošku brání výhled. A pak jsou tam, je tam spousta krásně stříbřitých trubiček a to jsou vzdušnice. Jak ten tuk, tak ty vzdušnice, vzduch ve vzdušnicích stoupá směrem nahoru. Takže se to vznáší. Jo, ale tohle prostě jak moc je to vidět na té kameře, ale prostě ty na těch vzdušnicích je skutečně patrný, že jsou krásně stříbrné, protože jsou vyplněné vzduchem. Tak, můžeme si projet trávicí soustavu. Takže jícen rozšiřuje se do volete. Tady v těch místech je žvíkací žaludek, jak jsme si ukazovali v prezentaci, tak má v sobě zuby. Ty tady bohužel u tohohle druhu švába nejsou tak dobře patrný, tak se ani nebudu dívat dovnitř. V prezentaci jste to viděli lépe. A tohle jsou ty slepé výběžky střeva neboli céka. Všechno je to opletený vzdušnicema. Tahle ta část je střední střevo neboli žláznatý žaludek, záleží jak v které literatuře to najdete. A tady v těch místech se odvětvují takzvané malpighické trubice. Já dám tohle ještě na stranu. Tyhle ty nejjemnější vlásky, trošku do žluta zbarvené, to jsou malpighické trubice. Je to vylučovací soustava, jak už jsem říkal, a vidíte, že jsou dlouhé, vlastně procházejí, sbírají odpadní látky z tělní dutiny, z hemolymfy a vedou je do trávicí soustavy a odchází potom střevem ven nebo řitním otvorem ven spolu s trusem. A tohle je teda střevo a
v těchto místech byl konečník, ten nám zůstal tady na tom Švábovi. Jo, tak to byla trávicí soustava. Tady je krásně vidět svalovina. Hezky růžová. Tady je hřbetní céva, tu už jsme si ukazovali zvenku. A já ještě dám pryč zbytky toho tukového tělesa, aby se nám ukázaly další věci. Tak já jsem ani nečekal, musím říct, že z těch kamer jsem naprosto nadšený, jak to hezky berou. Máme samičku, takže tyhle ty velký útvary, to jsou vaječinky. Jak jsme si ukazovali v prezentaci, tak každý ten buřtík tak je vlastně zralý vajíčko a na něj navazují vlásky ovariol, kde jsou vlastně ta nezralá vajíčka. Tak já se pokusím ten jeden vaječník uvolnit. Tak já musím říct, tahle samička švába rozhodně nezahynula zbytečně, protože na ní všechno mimořádně pěkně vidět. No tak tohle všechno vlastně je jeden vaječník, tady je druhý vaječník. Tady se nám krásně teď ukázala nervová soustava, takže tohle všechno je vlastně břišní nervová páska. Ještě uberu zbytky toho tukového tělesa. Tady už jsou vidět tyhle ty pružné, tohle všechno je nervová soustava, je krásně pevná, pružná, vidíte, jak se vlastně rozbíhá. A inervuje, ty nervy inervují jednotlivé články a tady se větví k těm vaječníkům. Tak, ještě z té pohlavní soustavy jsou tady vidět přídatné žlázy, které vlastně tvoří potom stěnu té ootéky. Ootéku tady zrovna v té samičce nevidíme. Takže to byly detaily stavby jednotlivých orgánů. A já bych teď si dal na chviličku prostor pro dotazy. Podíváme se, co nám píšete, i kdybyste potřebovali něco třeba zopakovat. Tak, máme tady pár dotazů. Tak první otázka, dokázali by šváby přežít atomovou apokalypsu? Musím říct, že jsem si to dneska hledal, jsem tu otázku čekal. Traduje se to. Ale nenašel jsem k tomu nic bližšího. Ty šváby údajně nejsou nějak výrazně odolnější než ostatní hmyz. A to přežití atomové apokalypsy se traduje od dob Hirošimy, kdy údajně byly nalezeny po té bombě živý šváby asi 300 metrů od výbuchu bomby, ale nic bližšího o tom nevím. Pravděpodobně atomová apokalypsa by nezničila všechen život na Zemi. Nebyla by takového rozsahu. Mota v pitevní misce, tady je to pravý včelí vosk. Ten se nám osvědčil asi úplně nejlíp. Někde jsme na školách viděli třeba pitevní misky s... Takže včelí vosk, krásně to voní. Pardon. Někde používají třeba gumu, ale ten vosk je lepší. Má to jednu nevýhodu, do toho vosku žáci strašně rádi ryjou, takže když jim nalejete čerstvě včelí vosk, tak oni to berou prostě jako plochu pro svoje výtvarné vyřádění a velice rychle vám do toho začnou rýt všechny možné obrazce. Ten vosk se z toho časem vylupuje, takže se to musí přetavit. Tak, tady je dotaz, jestli zalití té pitvy vodou je nutné. Nutné to není, ale je to potom vidět všechno mnohem víc. Ta voda to krásně nadnáší a zpřehlední. Tak,
Je tady dotaz, je legislativně možné pitvat švába na základní škole? Já bych řekl v podstatě ano. Vy při té pitvě se dostáváte potenciálně do konfliktu se školským zákonem, prostě žáci by neměli pracovat s potenciálně infekčním materiálem, tak tam bych doporučil to ošetřit tak, že je zaškolíte, že si mají umýt ruce a měli by pracovat v rukavicích. Sama pitva jako taková nelegální není. Šváby nejsou ani chránění, nejsou to obratlovci, takže se nedostáváte se do konfliktu se zákonem na ochranu zvířat proti týrání. Odkaz na záznam bude k dispozici. Tak já se ještě podívám. No. Otázku. Tak, jak se vos čistí, sterilizuje se, prosím. Doporučuji po té pitvě otřít, především pokud budete pitvat třeba nějakého obratlovce nebo zvířecí orgány, tak to otřít normálně denaturovaným lihem, houbičkou s denaturovaným lihem nebo tak a nechat vyschnout. Kde nakupujete šváby? Tak já potom budu mít v poděkování tyhle šváby pro pitvu a i k nám na praktika, tak mám z Ruzyně z Výzkumného ústavu rostlinní výroby. Tam je oddělení ochrany zásob před skladištními škůdci. Tam mají v chovu řadu druhů a ty přebytky jsou ochotní dávat zdarma do školy. Je potřeba se na ně teda s nějakým předstihem obrátit. Je ideální, aby vám je nechávali třeba průběžně, vám je dávali do mrazáku, když dělají obnovu, třeba když je mají přemnožený, aby se vám nestalo, že budete potřebovat narychlo a zrovna ty šváby nebudou. Tak, tady je odkaz na dobrý film o švábech, kde je otázka odolnosti švábů proti radiaci. Sám se přiznám, že nevím. Tak, nepřežili by jaderný výbuch, ale jsou asi 15x odolnější než jiní. Opravdu neznám k tomu detaily. Tak, děkuju za dotazy a já bych teď předvedl pár mikroskopických preparátů, který tady zase udělám naživo. Je to velice jednoduché. Máme trošku místo. Jako první si zkusíme udělat preparát tracheí. Jestli najdu. Prakticky můžu sáhnout téměř kamkoliv, ale prostě utrhnu kousek vzdušnic. Nebo to můžu vzít i kus toho tukového tělesa, ty vzdušnice tam budou všude. Přikryju krycím a udělám roztlak. To maličko zdlouhavější, než najdu vhodné místo. Tady vidíte všechny tyhle ty krůpě, co tam jsou, tak je uvolněný tuk. Jo. Tak a tady krásně vidíme nějakou silnější část vzdušnice. Je tam vidět, když si dáme větší detail, že ta vzdušnice je vlastně vystužená chitinózní spirálou. Tak, tady krásně, tohle je ta chitinózní výstuha té vzdušnice, jo? Jmenuje se to tenidium.
Když tak teda můžeme. Děkuju moc za asistenci. Takže krásně detail dušnice. A ty dušnice jsou tam prostě úplně všude. Pošlete mi odpověď na otázku, proč vlastně tam ta chitinózní výstuha je a proč má právě tvar spirály. A Jakub bych se asi ptal, já už jsem to řekl, ale v podstatě, kde třeba můžou najít podobné technické řešení, jako je v těch vzdušnicích prostě spirálovitá nebo prstencovitá výstuž a co to má za výhody. Tak pojďme teda na přípravu dalšího preparátu. Uděláme si preparát svaloviny. Tu je dobré nejdřív nahřát trošku v kyselině octové. Může to být i klasický ocet, zhruba 5 až 8 %. Takže dám si kapku na podložní sklíčko, vytrhnu kus svalu a ten sval vlastně pomocí pinzety a preparační jehly rozcupuju. A ta kyselina octová mi ho hezky prostoupí a zvýrazní se příčné prohování svalů. Já si dám ten preparát nahřívat na... Tak, teď jsem... Dám si ho nahřívat tady na vyhřejvací histologickou plotínku a chvilku ho nechám v klidu. Potom si ho ještě dobarvíme metylénovou modří, která nám obarví buněčná jádra. A to jsem vám to ještě sliboval. Ještě jsem sliboval malpighické trubice. Tak na ty se podíváme zatím, co se nám bude nahřívat svalovina. Takže malpighické trubice normálně do kapky vody. Najdu si místo, kde jsou. Trošku se to chytá na tu preparační jehlu. Takže se jednoduše přikryju, můžu odsát přebytečnou vodu. Tahle příprava mikroskopických preparátů je ideální, pokud máte nějakou šikovnou, rychlejší skupinu a stačí vám třeba jeden dva mikroskopy ve třídě, kde je prostě postavíte někam, necháte obsluhovat tu šikovnější skupinu, anebo prostě budete obcházet a můžete ukázat demonstračně a žáci se vám přitom vystřídají, nebo případně můžou i pozorovat sami. Takže tohle to jsou ty malpighické trubice. Já zkusím trošku vyladit kontrast, protože jsou hodně tmavé, tak aby to nebyl prostě černoch v tunelu. No, je to černoch v tunelu. Tak, ty periplanety často prostě bývá vidět v těch malpighických trubicích, tam bývá vidět granule těch odpadních látek. Tady bohužel je to hodně napraný, ty šváby byly prostě pěstovaný na, nebo chovaný na hodně živinama bohatý potravě, tak měly asi dost dusíku a prostě je tam toho všeho nějak moc. Tak tohle to jsou prostě malpighické trubice. A můžeme se podívat už na tu svalovinu. Budu chviličku hledat a hladit. Tak, díváme se na sval a vidíme na něm,
že je úplně propletený vzdušnicema. Svaly jsou hodně závislí na přísunu kyslíku. Takže tohle všechno, tyhle ty stromečky, co se tam větví, vypadá to jako nervy, ale jsou to vzdušnice. Ty nervy by nebyly rozhodně takhle krásně kontrastní. Takže vidíme i ty nejjemnější tracheoly, které vrůstají přímo do těch svalových buněk. Tak, já si zkusím najet někam na kraj, kde je méně materiálu. Tak vidíme, tohle, co tu je, tak ještě není to vlastní příčný pruhování, ale tohle jsou prostě snopce svalových vláken. A tady jsou zatím neobarvená jádra. Se ještě podívám, jestli tam někde bude líp vidět to příčný pruhování. Tak tady krásně teda zase vzdušnice pořád ještě vyplněný vzduchem. Tak, příčný pruhování se nám nějak neukazuje. Zkusíme trošku větší roztlak. Já musím říct, že po každý je to trošku jiný. Prostě záleží na konkrétních podmínkách, fyziologickém stavu jedince a já nevím, co všechno. No, na něco se musím vymluvit, prostě proč to příčné pruhování tam vidět není. Tak. Vzdušnice všude spousta, ale... Jo, já mám dvě krycí sklíčka na sobě, to možná trošku zhoršuje to pozorování. Tak, omlouvám se za prodlevu. A teď si preparát přibarvíme metylenovou modří. Stačí 0,5% roztok. A prosajeme filtračním papírem nebo buničinou na druhou stranu. A měla by se nám obarvit buničná jádra. Po tom obarvení je dobré ten preparát znovu vlastně jakoby propláchnout čistou vodou, aby nebyl moc tmavý a zůstane obarvený jenom ten objekt. Takže jakoby ho hezky promeju. Samozřejmě studenti budou modrý až za ušima. Tak, mohl jsem to mít připravený předem, ale já jsem schválně chtěl vám ukázat, že to prostě není nic těžkého. Běžně řada z vás tenhle způsob barvení používá i u jiných preparátů. Tak, já bych si za tenhle preparát asi jedničku nedal. Vody je tam moc, ale prostě... Tak, a už je vidět i to slibované příčné pruhování. Ano, ještě zpátky.
Tak, tady na tom prostředním vlákně už krásně vidíme teda to příčné pruhování. Takže to jsou opravdu teda ty jednotlivý sarkoméry. Tak, ještě jsem vám sliboval na nabarvená muničná jádra. No, tady už to. Jo, tak tohle je buněčné jádro, tohle je buněčné jádro, no, tohle. A to příčné pruhování je tam teď vidět úplně, úplně fantasticky. Tak, takže to byly aspoň tři preparáty, které jsem vám sliboval. Jestli ještě máme 5 minut do konce, se zkusíme podívat, jestli najdeme hromadinky. To znamená střevní parazity. Tady na to je dobré si vzít tu koncovou část střeva. A to střevo v tom preparátu prostě rozcupovat, aby se uvolnil obsah. Jak jsem říkal, ne, nevyskytují se tam úplně vždycky, ale zase v těch hromadných chovech je poměrně velká šance, že když tam nějakého jedince ty hromadinky jsou, takže se prostě nakazí i ty ostatní. A mělo by to být vidět i na tom zmraženém preparátu. Nebo preparátu ze zmraženého jedince. Takže tady se díváme na rozmělněné zbytky potravy. Jsou tam spousty nějakých úlomků rostlin. Hromadinku nevidíme, ale našli jsme něco jiného. Je tady nějaká hlístice, takže střevní parazit, tady se díváme přímo na hlavovou část a tenhle ten útvar, to je vlastně hltan, kterým ta hlístice nasává potravu. A tohle to je střevo, který pokračuje dál. A tady dokonce v té hlístici, to je nádhera, tyhle ty tmavé kličky, to je pravděpodobně pohlavní soustava z vajíčky. Takže si myslím, že můžeme být rádi, že nám tady předvádí teda hlístice takovýhle detaily svý anatomie. Jo, tady končí střevo a je tady nějaký trn na konci těla. Tak já se ještě zkusím podívat po těch hromadinkách, není záruka, že je najdeme. Tady je další hlístice. Tak, hromadinky nejsou, ale hlístice tam spousta. Tak, takže to je asi maximum, co jsem vám dneska mohl ukázat. A já se zase podívám do chatu na dotazy. Tak, máme tady odpovědi. Tak, spirála ve vzdušnicích zajišťuje
průhožnost a dobrý průchod plynů. Výborně. Ta spirálovitá výstuha vlastně, když se ta trubička ohne, tak pořád drží stejný průměr. Jo? Kdyby tam ta výstuha nebyla, tak prostě při jakýmkoliv sploštění té trubice, tak by se hrozilo ucpání. Takže zajišťuje pružnost, dobrý průchod plynu. Jak časté jsou hlístice? Párkrát jsme je v těch preparátech našli. Určitě to není poprvé, ale zase nedělal jsem si nějakou evidenci. Nacházejí se tam poměrně často. Tak, ještě klidně posílejte dotazy. Je nějaká jiná dostupná varianta než nahřívací deska pro stejný efekt u toho probarvování preparátu? Můžete ty preparáty dát třeba na ústřední topení nebo lehce nahřát nad kahanem. Tak, při jakém zvětšení pozorujeme? Já jsem vlastně tady přecházel mezi několika objektivy od 4 po 40 na ty detaily. Na ty detaily toho příčného prohování, tak jsem používal 40, 20 tady nemám. Jo, takže největší asi 400násobné zvětšení. Běžný školní mikroskop stačí. Tak, nevím, jestli ještě nějaký další dotaz. Vypadá to, že jsme dotazy asi vyčerpali. Tak, dobrá literatura k pitevnímu cvičení. V prezentaci máte na posledním snímku odkaz nebo citaci skript práce z zoologie. Jsou to starý skripta, který kdysi vydala Přírodovědecká fakulta v roce 1993. Tak tam jsou pitvy vlastně jak bezobratlých, tak i modelových obratlovců jsou tam krásně rozepsaný, takže určitě doporučuji. Takže Buchar a kolektiv práce z zoologie. A prezentaci dostanete. Tak, tady kolegyně píše, že si není jistá, zda by vedení pitvu dovolilo. Byli jsme poučeni, že se švábem nemáme manipulovat, nebo když se stalo, že ho rozmáčkneme, tak vyloučí vajíčka a šváb se ve škole rozmnoží. Takže chytat živé, přinést nebo rozmáčknout v obrousku a spláchnout. Jiná manipulace není možná. Já bych asi bych postupně. Je pravda, že pokud by vám zůstala někde OTK z toho švába, tak teoreticky třeba u toho švába amerického hrozí, že se může rozmnožit. Rozhodně ty vlastně šváby, co se šíří ve školách a podobně, jak jsou většinou nějaký rusy, drobnější druhy švábů. Tady bych to řešil asi prostě buď to použitím těch velkých švábů, který neutíkají, nepřežijou, anebo bych je prostě rovnou mrazil. Tak, mně se zdá, že jsem odpověděl asi na všechno, co bylo k pitvě. Tak, já bych se s váma tímto pomalu rozloučil. Moc děkuju za všechny dotazy. Doufám, že se vám webinář líbil. Bude z něj dostupný záznam na YouTubeovém kanálu. Dostanete, nebo už jste možná dostali do chatu prezentaci, kterou si můžete stáhnout. K té prezentaci je i poměrně jednoduchý pracovní list, který můžete taky použít. Já bych na závěr rád poděkoval jednak kolegům Pavlu Fejfarovi, Martinu Plicovi a Bohumilu Dvořákovi, kteří se tady o mě celou dobu starali, natáčeli mě a poskytovali mi veškerý pohodlí. Je to už čtvrtý webinář, který jsme spolu realizovali, takže moc děkuju, bylo mi velikým potěšením. Děkuju kolegům z Výzkumného ústavu rostlinných výroby za šváby a zejména bych chtěl poděkovat své kolegyni Veronice Havlíčkové, což je teď vyučující
základní školy v Miletíně, která se mnou fotila ty fotky v prezentaci, kde máte detailně rozpracovanou pitvu, takže je to především její práce. Tak já vám všem moc děkuju. Budu se těšit třeba na nějaký další webinář v nějakém dalším pokračování projektu. Projekt si po letos skončí, ale slyšel jsem, že jsou plánované nějaké další navazující projekty. Tak se mějte moc hezky. Pokud byste potřebovali někde s nějakou pitvou poradit nebo pomoci, tak v prezentaci na mě máte i mailový kontakt. Moc díky a přeju hezký večer, krásný jaro. Naschledanou.